Ahoj, já vás všechny vítám u mýho druhého videa pro server Kámoška.cz. No a dneska se spolu podíváme na takovej strašně rychlej drdol. Je to vlastně něco podobného, nebo je to teda drdol, který mám na hlavě teď a je to něco podobného jako takový ten klasický ponožkový drdol, akorát, že tenhle je ozvláštnej copánkama. Tak já se teďko přisunu blíž ke kameře a jdeme na to. Tak, nejdřív vám teda ukážu, co budete potřebovat. Budete potřebovat klasicky nějaký sponky, takovýhle ty pinetky, potom nějaký takový tenčí gumičky, které budou na zadělání těch malých copánků. Nějakou takovouhle gumičku větší, silnější, která se dá hodně natáhnout. No a potom samozřejmě tuhle tu vycpávku do drdolu. A nebo pokud nemáte vycpávku do drdolu, tak vám bude stačit mít to nějaká ustřižená ponožka, anebo třeba teda zimní návlek. No a já teď vám vlastně ukážu, jak teda se tu vycpávku udělat, pokud ji nemáte doma. Když máte teda takhle ten návlek nebo tu ponožku s ustřiženou špičkou, tak začnete takhle normálně úplně jednoduše rolovat. No a vlastně až když to dorolujete úplně do konce, tak se vám z toho vytvoří takovej ten donut, který potom my teda navlíkáme, jo, už to takhle mám, který my potom takhle navlíkáme na ten cuj. Tak, takže úplně první věc, kterou teda byste měli udělat, je vyčesat si vysoko posazený culík. On teda vypadá takhle, to všichni znáte, to vám asi nebudu ukazovat. No a potom teda vemete buď tenhle ten donut z té ponožky, anebo tenhle ten teda tu vycpávku. Já si teda dneska vemu tu vycpávku a tu vycpávku tím kolečkem, tou dírou takhle normálně navlíknu na ten culík. Tak. Teďko teda mám takhle ten drdol už předpřipravený. No a teďko já si rozprostřu vlasy takhle pěkně na tu vycpávku kolem dokola. No a teď si budu brát úplně jednoduše na těch místech, kde chci mít ty zapletený copánky, tak si takhle vždycky odeberu pramínek, který si rozdělím na tři. No a klasicky z toho upletu copánek. Jo, to znamená klasický tenký copánek ze tří pramenů. Pleteme ho teda tak, že překládáme ty krajní prameny vždycky přes ten prostřední. To znamená, držím jeden v levý ruce, jeden v pravý ruce a vždycky přes ten prostřední takhle to překládám. Ty copánky nemusíte plíst až do konce, stačí to opravdu jenom tak, aby vlastně k tomu kraji vlastně ty vycpávky, to znamená pár centimetrů. No a můžete si jich uplíst teda kolik chcete po celý hlavě, záleží to úplně na vás. Já teda ten jeden takhle dopletu do potřebné dílky. No a potom asi to video celý urychlím, protože by vás pravděpodobně na tom nebavilo koukat. Upletený takový počet copánků, který chceme v drdolu mít, tak si ty vlasy pěkně rozprostřeme pod tím vycpávce a copánky si dáme, aby byly tak nějak zhruba stejně daleko od sebe, ale pokud to chcete mít víc ledabilý, tak je můžete dát i nějak na přeskáčku. Já jsem upletla jenom tady vepředu. Vezmete si tuhle tu gumičku, tu další. No a teď tu gumičku takhle natáhnu a navlíknu ji vlastně celou na ten drdol. Takže tím mi vznikne vlastně takhle drdol. Tady už vidíte, že krásně se vlastně rýsují ty copánky. Teďko udělám to, že teda vytáhnu ty gumičky, s kterými jsem měla zabezpečený ty jednotlivé copánky tady odstát. Takhle můžeme odstranit. Teď to vypadá takhle, teď to vypadá maličko bizarně. No a teď já si vlastně vezmu tady tyhle ty vlasy všechny, které mi takhle tady přečuhujou. No a takhle je omotám kolem toho základu drdolu. Přicházejí na řadu pinetky, kterýma teda vlastně tyhle ty vlasy zasponkuju. Připevním vlastně ten drdol k hlavě úplně, aby teda mi pěkně držel na místě. Tak a takhle už to vypadá celkově. Postup na tenhle jednoduchý copánkový drdol. Na jeho vytvoření jsem se inspirovala na YouTube, no a doufám, že tenhle drdol se bude líbit i vám a že ho třeba zkusíte a že mi dáte vědět, jak se vám povedlo a jestli se vám líbí. Mějte se krásně, ahoj!